nějaké výsledky, které jsme získali spolu s tím doktorandem Ondřejem Hladíkem, bohužel není tady, takže to padlo na mě, že to musím prezentovat já. Bude se to týkat teda turbulentní mezní vrstvy a její struktury. Ta práce je daleko širší, zabýváme se tam přechodem do turbulence a dynamikou mezní vrstvy, hlavně té turbulentní a toho přechodu. Tohle to se týká jenom malé části vlastně té problematiky, takže budu řeknu vám něco o motivaci, popíšu vám experiment a nějaké ty charakteristiky mezní vrstvy, které jsme teda zjistili a ty struktury, ty víry, které jsme teda objevili nebo identifikovali v té mezní vrstvě. Tohle je obrázek, jak vypadá vyvinutá mezní vrstva při určitém Reynoldsově čísle poměrně nízkém. Vidíte tady určité struktury, takové obloučky, jsou to právě ty tzv. Hairpin vortices, anglicky. Český termín se příliš neustále říká se tomu vlásečnicové víry, vlásenkové víry, to takové různé termíny, ale není ten termín ustálený. Vidíte, že ta struktura je poměrně složitá. V začátcích výzkumu turbulence se myslelo, že turbulence rovná se chaos, že tam není žádná organizovanost. Někdy v 50. letech minulého století navrhl Theodor Sen vlastně model tohoto víru, Hairpin Vortex vlastně definoval, že by mohla existovat. Já to spíš tušil, protože v té době bohužel nebyly k dispozici ani teda výpočetní technika, ani teda experimentální metody, které by dokázaly nějakým způsobem se podívat na tyhle ty struktury, protože ono je to všechno dynamické. Jo? Tady sice vidíte jeden obrázek, ale já bohužel nemám video. Ono se to všechno pohybuje, mění se to v čase velice rychle. Takže třeba pro experimentální metody, které jsou buď to měříme střední hodnoty v nějakém prostoru, anebo měříme v vodě a potom měříme dynamiku. Takže když umístíme někde sondu do té mezní vrstvy, my sice naměříme fluktuace, ale nevíme, jak vypadají ty struktury. Takže těmi klasickými experimentálními metodami cesta nevede a v podstatě ten obrázek, to je přímá numerická simulace, zase to je v podstatě jediná metoda, kterou můžeme vidět to proudění v té své komplexnosti, ta přímá numerická simulace. Takové, bohužel ty metody, které jsou založeny na RAMS, na Reynoldsových rovnicích, včetně teda LIS, tak ty tenhle obrázek vůbec nám nedají, protože celé je to založeno na stabilitě. A stabilita se odehrává na těch nejmenších měřítkách, které jsou průměrovány s těmi metodami, takže tam prostě nemůžeme zkoumat ty záležitosti. My jsme ještě teda k té motivaci ty víry, vlásečnicové nebo vlásenkové víry, tedy existují, nebo má se za to, že existují v té turbulentní mezní vrstvě, všechno na to ukazuje. No a my jsme se ještě chtěli podívat na to, jaký vliv má drsnost stěny na strukturu té mezní vrstvy. To byl vlastně náš cíl. No a existuje určitá teorie, poměrně stará, od Kausenda ze 70. let, který tvrdí, že pokud ta drsnost je malá, takzvaná admissible roughness, to znamená, je to i taková drsnost, která se jakoby neprojeví v tom proudění té struktury mezní vrstvy, tak dostaneme ty charakteristiky shodné. No a ta drsnost platí podmínka, zase existují nějaké studie od Ikuraceho, že pokud drsnost velikost těch trn je menší než 5 jednotek stěnových, to znamená, vlastně ta drsnost je schovaná ve vaské podvrstvě, tak vlastně ten vliv tam není podle něho. Jo? No, to ukáže se, že částečně to pravda, částečně ne. Takže z toho jsme vycházeli, to byla naše motivace. Ten experiment jsme prováděli v našem aerodynamickém tunelu, jednalo se teda o kanál 250x100mm, 3 metry dlouhý, no a někde vzadu v tom kanálu jsme měřili tedy na té jedné stěně, rychlost byla poměrně nízká, no a kolem 5 metrů za vteřinu, no a měli jsme teda drsnou a hladkou stěnu. No, takže hladká stěna, drsná stěna, tam jsme použili teda nějaký směr, šmirgl papír, jo, 60 drsnost, což je teda poměrně velká drsnost. Průměrná velikost zrně je 0,435 mm, takže není to zanedbatelné samozřejmě.
No a to vychází teda na té hranici, vychází to teda pro tu naši mezní vrstvu, to vycházelo ta, to y s křížkem 6, jo, což je právě na té hranici, tam byla 5, tak jsme malinko nad tou, na tu hranici. Použili jsme Time Resolved PID techniku, frekvence těch obrázků 500 Hz, 1600 snímků, odpovídá teda asi třeba vteřinám záznamu a použili jsme dvě konfigurace. Tady máme tu desku, protože diví, to je ta deska naše. No a buď jsme měli laser teda kolmo k té stěně, takže jsme vlastně měřili jakoby profil rychlostní, vlastně jsme tady viděli v té oblasti, kterou jsme zkoumali, tady je proudění podél stěny. To byla první, to byla první konfigurace. A druhá konfigurace, která byla zajímavější, že jsme měli vlastně ten laser šít rovnoběžný se stěnou a měli jsme ho teda ve vzdálenosti 4 mm, což odpovídá tomu y s křížkem asi 60, což je někde na začátku logaritmické oblasti. Ten začátek je někde kolem 30, že jo? Takže někde už v té logaritmické oblasti. Z technických důvodů to nešlo, vyšlo teda blíž. Tady je první výsledek, střední, profily středních hodnot, jednak rychlostí, tady červeně a modře, tady je y v milimetrech, tady máme tu rychlost. Vidíte, je to typicky teda turbulentní profil, jo, tady máme nějaký to koleno. No a ty profily jsou téměř stejné. Jo. Když se podíváme tady na ty další průběhy, jsou to vlastně směrolatné odchylky fluktuací ve směru U, ve směru proudění a v příčném směru kolmo teda ke stěně. Jo, takže zase vidíte, ty křivky prakticky jsou tam nějaké rozdíly, než by byly úplně stejné, ale v podstatě je tam taky nějaká chyba měření, takže jsou velice blízké a v podstatě ta Townsendová hypotéza můžeme říct, že platí, že co se týká těch průměrovaných veličin, tam rozdíl není mezi těmi vrstvami. No, tady jsem ještě vyčíslil teda parametry těch mezních vrstev, Reynoldsovo číslo vsaženek nebylo příliš vysoké, teda 280 tisíc, tloušťka té mezní vrstvy 0,5% 22 mm. No a co je důležité, tvarový parametr H1,2, což je poměr ošinovací a impulzové tloušťky mezní vrstvy, byl 1,53. Pro informaci teda u laminární mezní vrstvy je asi 2,6 a u plně vyhnutý turbulentní mezní vrstvy asi 1,4. Takže my se blížíme k tomu 1,4, ale ještě tam nejsme. Takže je vidět, že ještě se nám nepodařilo tu mezní vrstvu vyvinout. Pro tu drsnou variantu ty hodnoty jsou velice podobné, prakticky shodné, liší se nějaký procent. Takže není to úplně vyvinuté. No a teď se podíváme na ty vlasešicové víry. Vlastně to schéma, to jsem převzal z nějaké literatury, ty víry se vyskytují takové v balících, skládají se z hlavy těch ramen a tak dále. No a teď my se na to díváme dvojím způsobem, jinak řežeme vlastně ten vír tou svislou rovinou, kde je ta první konfigurace, jak jsem ukazoval. No a co my tam uvidíme, my tam vlastně uvidíme, když máme ten řez, tak vlastně uvidíme, tady ta rovina je tady zvětšená, uvidíme tam řez vlastně tím vírem. Nahoře je vlastně rotace ve směru hodinových kříšek, to znamená záporná výřivost. Dole máme nějakou oblast, kde je ta výřivost kladná. Takže to je, ti autoři to nazývají prograde, retrograde, to je to v podstatě negativní a pozitivní tedy výřivost. No a tady máme vlastně už ty výsledky. Já to musím připomenout. Jo. A my se to ne, tak to nefunguje. Vlastně to musí kapnout vyšší asi. Jo, takže tady vpravo máme případ drsné stěny. Vidíte tady, že se nám tam vyskytují ty víry, to je výřivost, teda samozřejmě barevně. Modrá je záporná, červená je kladná. Tady máme hladkou stěnu, tam byla drsná stěna a vidíte, že se nám tam vyskytují ty víry a ta konfigurace, kdy vlastně ty dva víry, ten kladný a záporný je nad sebou, tak je tam poměrně častá. Jo, dá se tam vystopovat. Nicméně, já ukážu ty další výsledky přes tou rovnou rovinou. To zase tady vysvětlím na tomhle schématu z literatury, kdy máme ten herpin vortex,
tady a řízneme ho teda odrovnou rovinou, co se stane? Tady vidíte, že se nám řízne to jedno rameno, řízne se nám druhý rameno, takže to horní rameno, pokud to proudíte zleva doprava, tak budeme mít vlastně zápornou hodnotu výřivosti. No a tohle dostaneme vlastně oblast, kde je kladná, kladná výřivost pro výzvy hodinový klučiče a mezi těmito oblastmi je oblast nízké rychlosti, snížená rychlost, vlastně to je tato oblast. To jsou ty takzvané streaks of low velocity streaks, pruhy v oblasti nízké rychlosti, to je terminus technicus, který se skloňuje v té komunitě velice často. Ta skutečnost je samozřejmě složitější, máme tam nějaké jakési balíky těch vírů, tady vidíte ty jednotlivé víry, které jsou seřazeny, tato šedivá oblast, to je vlastně ta oblast té nízké rychlosti a tyto žluté útvary, to jsou ty víry a tvoří jakési balíky. Tak chvilku to uvidíte z toho našeho měření, tady boční pohled. Tak a toto měření, jestli na tom můžete levo ťuknout, tak to je hladká stěna, vidíte tady vždycky modrou oblast, pod tím červenou oblast a mezi tím jsou tyhle ty vrstevnice znamenají oblast té nízké rychlosti. Jo? Takže krásně se nám tady ukazuje to schéma, kdy vlastně máme řadu vírů, tady vlastně řada vírů seřazených za sebou u té hladké stěny. Nahoře vždycky je modrá barva, to znamená záporná výřivost, dole červená a mezi tím je ta oblast nízké rychlosti, takže my můžeme téměř s jistotou tvrdit, že to, co vidíme, je řez těmi balíky vlásenicových vírů. Takže to je struktura, která odpovídá té hladké stěně a tyto stupně se tady napravo. Vidíte, že ta struktura je úplně jiná, že sice to uspořádání je tady taky, že nahoře vždycky máme modré míry, dole červené a mezi tím je teda ta oblast nízké rychlosti, ale ta topologie, ta geometrie, tady to už není seřazené za sebou, je to tady rozházené, je tady vlastně vidět ta fraktální struktura těch vírů, že tady máme vlastně ty víry různé velikosti, víry, které odpovídají těm otiskům daleko od sebe a v jiné oblasti blíž. A já ještě myslím, že tam mám tady statický obrázek. Jo, tady typická konfigurace, kdy vlastně na té hladké stěně to máme seřazené za sebou, je to v řadě, v podstatě ty víry, a mezi tím je teda ta oblast nízké rychlosti, takže jsou to vlastně řady těch vlásačnicových vírů, které mají víceméně stejnou velikost a jsou seřazeny za sebou. Ta struktura, ta topologie v tom případě drsné stěny je úplně jiná, tady máme tu fraktální strukturu, tady vidíte třeba, tady jsou dva odpovědící víry, mezi tím je hodně velká vzdálenost, je tady nízká rychlost, takže ten vír byl asi hodně veliký, no ale tady máme třeba zase vír, který je malý a který vlastně je téměř na stejném místě. Jo, takže tady na tom je ta fraktální struktura vlastně těch vlastnožicových vírů. Takže vidíte, že i když teda ty, řekněme, průměrné hodnoty jsou velice podobné, tak ta struktura je diametrálně odlišná. Je to zajímavé, že to vychází potom ten výsledek stejně. Takže ukázal jsem vám tady nějaké ty vlastnožicové víry. Na tom hladkém povrchu je typická orientace těch vírů ve směru proudění a jsou seřazeny v řadě. A na drsném povrchu je ta topologie jiná, jsou tady větší i menší, teda je tady ta fraktální struktura. No a orientace není nutně teda ve směru proudění, ale typicky je tam spíš, dá to se říct, všichma orientace. Takže to je asi všechno. Pravděpodobně záleželo by na tom, jaká by ta drsnost byla. Existuje 2D drsnost, kdy drážky jsou vlastně ve směru proudění, to jsou takzvané rivlety, pokud mají určité parametry, jsou schovány v té vlaské podvrstvě, tak se tam generují vlastně podélné víry a dochází ke snížení povrchového tření. To je všechno známo, takže ta struktura by byla velice pravděpodobně úplně jiná. Tady jsme měli takzvanou pískovou drsnost, takzvaná písková drsnost, kdy je vlastně náhodné rozdělení.
Jiné by to bylo, kdyby ty hráčky byly orientovány kolmo rodiny. Jednoznačně nevíme, nemáme výsledky, ale chceme se zabývat i těmi to jsou problémy. Jestli máte nějaký výsledné poznatky, co se týká ovlivnění jako syrovýho působy. To znamená prostě jenom jako takový integrální veličiny, jestli nějaký takový poznatky nebo jestli jsou dispozice. Samozřejmě, jak jsem tady zmiňoval, ty podélné drážky, to jsou takzvané riblety, pokud splňují určité parametry, tak tato úprava povrchu dokáže snížit povrchové tření a tím pádem odpor toho tělesa v tom proudění řádově o 10% a více. To se používá se třeba, zkoušel se to u lodí, tohle sto. Problém je, že to se musí schovat do tlaské podvrsty, to znamená, že i u té obrovské lodi rozměr těch drážek je zlomek milimetru. A teď ta geometrie musí být zachována, musí být přesná, aby vznikly ty určité víry. No a tam dochází samozřejmě ke znečištění a prostě nefunguje to. Funguje to chviličku a pak to přesně nefunguje. Zkouší se to na letadlech taky, samozřejmě tohle z toho, ale ten problém je tam stejný, stačí nějaká návraza, ale je to úplně jinak samozřejmě. No. Ale je to velice nadějná záležitost. Je další varianta, vlastně kopíruje se povrch žraločí kůže. On se ukazuje, že ten žralok to má dobře vymyšlený, tam je ještě další věc, jednak ten tvár, jo, těch šupin, to je jedna věc. A druhá věc je, že ten povrch je podajný, že není teda tuvej. A ono je to ještě složitější, tam je aktivní řízení, že ten žralok umí prostě pohybovat, má tam nějaký nervy, nějaký senzory, má tam nějaký svaly, který mi pohybuje tím povrchem. Všechno se to odehrává v nějakých milimetrech. Žralok má 5 metrů dílku a tohle je zlomek milimetru, prostě velikosti těch struktur. A přesto bylo dokázáno, že ten žralok má asi o 30% nižší součinitel odporu, než by měl, kdyby tohle to neuměl. No. Takže drastickým způsobem se dokáže snížit odpor. Je to velmi nadějná cesta pro leto. Žádná další otázka. Už máme vyčerpali dopolední program a vám